Lifetime in repeat. Přátelé mý botaničtí, zdravím vás u dnešního videa. Dneska to je takový unboxing z recenzí. O, to jsem ukázal druhou stranu, to jsem nechtěl, tam je moje adresa. To doufám, že mi nebudete posílat žádný zprostěrný. Dacení. No, dneska vám chci zrecenzovat objednávku e-shopu společnosti Darwiniana. Darwiniana je společnost českých pěstitelů a možná i slovenských, nevím. Masožravých rostlin, myslím si, že sídlí v Praze, dělají nějaké akce, odplevilují různé lokality, jezdí koukat na masožravky, dělají přednášky, pořádají výstavy a na stránkách mají i nějaké články. Já jsem pro někdy si psal článek o láčkovkách, už nevím, jestli z Filipín nebo z Vietnamu, ale určitě se na jejich web podívejte, Darwinia napsáno s dvojitým V. A teď nevím, jestli CZ, ale asi Darwiniana.cz, když tak použijte hlavu a Google. A na těch stránkách oni mají e-shop, kam mohou jejich členové nebo lidé normálně zvenku, civilisté jako já a jako vy, poslat semínka do jejich semenné banky a myslím si, že i rostliny a gemy. Rostlinama si nejsem jistý, ale gemama 100% jo. A oni pak ta semínka za nějaký symbolický ceny prodávají lidem a asi z toho, co získají ty peníze, tak zaplatí server a nějak jako kdyby provoz té společnosti se z toho hradí. Ale ty ceny jsou fakt symbolický, směšný, to stojí pár kaček. Já jsem tady dělal recenzi e-shopu a když tak si to najdete to video, je tam záběr na ten jejich shop a to, co tam mají za ty kytky. Pohybujete se v částkách 25 korun, 15 korun, 20 korun za, dejme tomu, 10 semínek, nějakých špirlíc nebo rosnatek, což je úplně skvělý pro začátečníka, protože tam mají běžnější druhý kytek. Je to bezvadná cesta, jak si vyzkoušet ten výsev těch kytek, přičemž tam je víc druhů, mají tam rosnatky, špidlice a donedávna tam měli, myslím si, že i nějaké tučnice, ale ten shop už je teda hodně probraný, takže asi kdo dřív přijde, ten dřív mele. Já jsem tam chtěl objednávat nějaký špidlice, že udělám video, respektive semena špidlic, že udělám video o výsevu těch špidlic, ale prostě jsem přišel pozdě. Což mi připomíná, že jsem chtěl poprosit, kdo máte semínka špidlic nebo čehokoliv a byli byste ochotní mi poslat nebo za něco vyměnit, tak mi napište, já budu strašně rád, protože některý druhý prostě kytek nemám a rád bych o tom natočil video a nechce se mi prostě to kupovat, protože pro sebe to dělat nebudu, já ty kytky nějak jako kdyby extra nemiluju, ale spíš to bude jako kdyby pro vás, pro veřejnost, pro ostatní, kteří o tom pěstování těch špidlic uvažují. Takže já jsem si objednal semínka rosnatek a přiznám se, že už nevím jakých, takže se na to podíváme a řekneme si něco o tom výsevu. Funguje to na takové osobnější bázi, není to takový klasický shop, sice si tam můžete ty kytky normálně naházet do košíku, ale oni vám pak napíšou, tu objednávku potvrdí, zjistí, že ty kytky mají nebo nemají skladem a vy to zaplatíte. A oni vám potom takhle dopisem v obálce hezky zabalený. A pozor, je to zabalený v papírových obálkách, což je úplně skvělý, protože ty plastický, tam funguje princip nějaké té statické elektřiny. Ty vole, co jsem si to objednal? To je napsané s kratkama. Drosera hirticalis asi. Hirt, to bude hirticalis. Hirt, to bude ještě jedna hirticalis. Já jsem si objednal dvakrát, jo. Tomentosa var glabrata, to je jihoamerická rosnatka a oni tam měli víc, jo, 914-915, takže teď se modlím, aby to na tom shopu ještě bylo a já abych rozlišil, co je co, protože to pojmenování je, oni tam měli u toho se mi zdá i lokalitu, je to prostě pojmenovaný jen tím druhovým názvem. Jo, Pinguicola lusitánika se mi zdá. A tady jsem si objednal semínka mucholapek. No, jsem z toho trošku jako kdyby zmatený teďkom. Takže já vám asi ukážu, jak na výsev vyberu tady nějaký druh. Asi tyto mentózy vyberu, no, nejspíš. A ty mucholapky to si asi nechám na příště, na to udělám samostatný video, protože na to mi taky furt píšete. A ty tučnice, to asi udělám taky samostatný video. Takže nejspíš takhle si vysejou tyhle ty rosnatky a připravím si teď substrát a zase vám o tom povím víc. Přátelé, tak já jsem se teď během těch příprav na ten výsev asi během minuty rozhodl změnit strategii a ty rosnatky já vysejou ne na substrát, ne na rašelinu s pískem, ale vysejou je na rašeliník.
si nachystám tu krabičku. Talířek, krabička. A zase tam takhle nastříhám ten substrát. Ono nejlepší, teda substrát, ten mech. Ono nejlepší asi by bylo, kdyby člověk měl nějakou drť. Já vím, že někdo ten rašeliník mixuje, ale z toho je teda strašný bordel a mě se to nechce dělat. Takže to takhle prostě nastříhám. Ty kusy jsou sice větší, ale jako zatím to vypadá prostě dobře, ten můj pokus s tím výsevem. On, ten rašeliník, používá jeden americký pěstitel, který je takový trochu magor, Matt, na Facebooku, který je vysazený na rosnatky, má pěknou sbírku, ale je takový prostě divnej, no, já nevím. Po mně chtěl semínka Drozera Burmány z Vietnamu. Byl úplně šílený prostě, já jsem je chtěl vyměnit za nějaký jiný druhý a on jako s ním se nedalo vůbec mluvit, prostě jsem s ním nic nevyměnil. Protože se chovala jak děcko. Takže, ale jako právě, že on ty kytky dřív pěstoval jenom v tom rašeliníku. A já vím, že já jsem mu to vždycky jako záviděl a přemýšlel jsem, jak to, že mu to tak dobře roste a už asi teda jako chápu, proč. On teda teď jako v tuhle chvíli už zas naopak přechází na rašelinu s pískem, ale on přechází, já odcházím. Tak, musel jsem si rozsvítit, protože na to nevidím. A ta kamera mi tady zavazí, sice trochu, ale to nevadí. Musím udělat tu svou výsevní metodu, jako dělám vždycky, že si tady nadělám takhle řádky. Ono je fakt, že to je fakt jako takový hrubší, ale já si myslím, že ty kytky si s tím poradí, že v přírodě tam spadne někde na šutr a vyklíčí, že? Ale zase tam jich spadne 1000 a já těch semínek mám málo. To by bylo. Začneme tou Vertikalix. Je dobrý, že to je teda v tom papíru, že by to mohlo jít normálně pohodlně vysypat. A dokonce, jak je to průsvitný, tak já vidím, kde ta semínka jsou, takže přemýšlel jsem, že někdy udělám takový ten lepší výsev. Tož. Kdy to vydezinfikuju peroxidem vodíku, properu to v tom, ale já na to nemám čas. Takže to tady musím, no ty vole. No, já jsem to přechválil, ono je to slepený izolepou a jde to do prdele, nejde to. To je normálně mezi tou izolepou a tím papírem, no tak to zase bude boj. Ty vole, čuráci. Sorry. No prostě se do toho nemůžu dostat. Tak něco z tam vypadlo, ale hodně tam je toho teda nalepeného na té stěně. Takže to nevím jak. Asi si půjdu pro papír. Takže je to boj. Už tuším, že je hodně těch semínek, která jako asi skončí někde úplně mimo. No samozřejmě mám na prstech, ale to nevadí. Něco se podařilo z toho vyklepnout. Ty vole, lidi, toto je fakt jako drama. Já nevím, proč nemůže aspoň někdo normálně zabalit ty semínka do té klasické skládané papírové obálky, jak se balili dřív, takový typ semíčka. No, k tomu se nedostanu, takže to musím rozstříhnout. To
To je prostě vtipný. Ježíši. To jsem chválil, až jsem nepřechválil, že? Ještě tam je jedno. Ty mi tady jedno odletělo a venku začíná pršet. Já se k tomu nedostanu, k těm semínkám, oni jsou fakt tak po straně nalepené na té izolepě. Ale nechci si jich vzdát teda jako. To není izolepa, ten má lepidlo prostě. A tady je jedno semínko, lepidle. A pozor, druhý vypadlo z lepidla. Tady další. Toto je fakt to prostě. Ještě, že to stálo tak málo peněz, jinak už bych to tady házel z okna. Teda by byl nasraný. Tak teď jsem udělal prostě věc, když jsem ta semínka vystřelil asi 4 někde do prdele. No prostě lidi, já asi udělám video o tom, jak balí semínka. Tady to je prostě nalepený na stěně na nějakým skurveným lepidle. Fakt jo. No nicméně, povedlo se mi teda aspoň jich pár vypreparovat. Spočítávám kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Takže myslím si, že těch semínek je víc, než mělo být. Že mělo být nějakých 15. Což kompenzuje to debilní zabalení. Takže, teď jsem se přesně trefil do té řádky, což je úžasný, ještě tady jedno semínko. Tak, jsou tam. Jsou tam, vyhráli jsme. Teď, důležitá věc. Nebo ne, mrdám to. Tak, jdem další. Nebo ne, nemrdám to, musím si jde napsat, takže. Takže Drozera Hypticalix. Jak si tam píše i, tyjo. Hypticalix? Mám to dobře? Asi to máš pěkně, že? Asi opačně. Hypticalix? Nevím. Nevím, kdo ty jména vymýšlí, ale už se mi začínají jmenovat názvy, jak vymýšlí ti od toho Brna, Karel Přemysl a tak dále, to se líp pamatuje. Takže tady další bude Drozera, Tomentosa. Var Labrata. Proč umíte, jak jsem to vymyslel, že? Nemusím plýtvat štítek. Už jsem ji vyplýtval dost na ty řádky. Takže, už víme, že to je na hovno zabalený. Berem si teda tady ten pomocný papír. Já si budu muset rozsvítit, protože tady je brutální tma. Tak přátelé, mě vypl foťák, nevím, kde jsem skončil. Prostě jsem si rozsvítil a ty tady laboruju s těma semínkama, protože jsou zase nalepený takhle na stěnách toho papíru v tom lepidle. A je to úplně na hovno. A prostě tady skáčou ty semínka. Takže oni prostě těch semínek vám musí dát víc, protože vy jich polovinu tady postrácíte, to je v prdeli, to nejde. To bych musel nějak namočit do vody, ten sáček a no, všecky fakt. A já naštěstí těch semínek je tam teda hodně, ale jako tady je prostě takhle přehlej papír, jak lepili tu obálku, nevím z čeho vylepili, ten materiál je dobrý. A vevnitř, v té stěně toho papíru, jsou tady na tom lepidle takhle nalepený semínka a já prostě nevím, jak je z toho dostat. Protože když do toho rýpnu pinzetou, tak to semínko odletí. Tak teď jedno teda vyletělo a ještě tam je jedno. A přitom je jednodušší složit si psaníčko z toho. Takže tady je i stonek, to mě těší, to děkuju. A tady je zbytek toho květu, ty vole. Tož to je peklo.
No, tak přátelé. Nevím, jestli jsem za tohle rád. Napište mi do komentářů, jestli byste rádi. Já ne. A napište mi, jak vy se s tímhle jako kdyby vždycky popasujete, když vám přijdou semínka. Jak to vyseváte? Mě by to zajímalo. Já bych chtěl vidět někdy, jak ostatní pěstitelé takhle jako kdyby dělají ty výsevy. Takže, teď tenhle ten bordel, tu změť těch semen, si udělám takhle zase ten žlábek. A takhle to tam vysejeme. Tak, krása. No, jelikož je tam fakt jako kdyby binec z toho květu, tak já nevím, jestli to je semínko, nebo... No, dělám strašné věci teď, ale zavřete oči, ale jako fakt to jinak prostě nejde. Takže, to je další výsev. A další výsev máme tomentózu vartomentózu, takže si to napíšem. Var tom. Napíšu si tam i datum, asi. Tak, nebo to tam napíšu potom možná k tomu na zboku. Uvidíme. Uvidíme, kam napíšem datum. Tak, teď se musím podívat proti světlu, jestli náhodou je nějaký semínko nahoře. A jdeme. Další drama, přátelé. Zanadáváme si. Ale jako nejhorší je, že ten člověk to vždycky asi myslí dobře. Chce to udělat prostě co nejlíp, ale ve výsledku je to úplně... Je to úplně špatně. A tady těch semen je teda jako asi 5. To nekecám, fakt. Nevím, kde jsou ostatní, ale vypadlo jich tady 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Takže 8 semínek. Zbytek bude asi nalepený možná, není to vidět, ale asi možná na těch stěnách zase. Takže jestli si budete objednávat z Darwiniány, tak asi si ji objednejte třeba po dvou prostě. A vypadlo jich tam asi dalších 5. Ono to je fakt nalepený na těch stěnách v tom lepidle. Tady vidím asi další 3. Tady další 2. Tyhle nejdou ani oddělat, je to. To je výkonný lepidlo, tyjo. Tak. Hej, to je... Proč to ty lidi dělají? Tak krásný výsev to mohl být. Už jsem se těšil, že otevřu prostě jenom takhle psaníčko a... Ty vole! Ani hovno. Tady prostě vidím asi 2 semínka a nemůžu se k ním dostat. Hoši. Ještě, že to je tak levný, tyjo. Hej, já to tam chci objednávat špidlicí semínka, až budou. Vidíte, tady jsou prostě... Já vím, vy to asi nevidíte, ale tady jsou takhle 2 semínka na lepidle. A nejdou dolů. Ani za nic. Teď se mi možná tak akorát rozdrtil. To je bu. To nemám, na to fakt nemám. Poslední semínko tam zůstalo. Tady ještě se pojďme, jestli tam něco není. Jo, je. Tak další. Ty píčo, to jsou experti, vole. Takže. Zase ten samý problém. Co mám dělat? Poraďte mi.
Mám to namočit do vody, nechat to nějak jako odleptat, nebo to mám vyhodit, nebo spálit, nebo... To je prostě v lepidle, tyjo, zalitý. Hej, tož toto, ale jako... To nejlepší asi fakt jako nakonec, protože... To nedám, toto. Ne, to je prostě zalitý v lepidle, tyjo. Bez šance, úplně bez šance. To tady drápu nechtem jak šulda, tyjo. Ty vole, to nejde. To mrdám prostě toto, fakt. Takže zase uděláme žlábek. A vyséváme. Samozřejmě tam ještě pár zůstalo, asi dvě. Tak, přátelé, a já jdu dělat to, že tam vyseju i ten poslední ten. To ne, já nevím, proč jsem si objednal dva, ale dvě balení těch semínek, ale asi jsem věděl, proč a udělal jsem dobře. To je Hirty Kalix, takže ho tam přidám. No. Je to zabalený fakt dobře. Tak. Ale jsou horší věci, že jo. Tady to vypadá, že ty semínka nejsou všechny nalepený na té stěně. Ale jenom polovina. Takže to je krása, to je krása. No vidíte, jak se kutálí ven, to je krásný pohled, když jdou semínka ven ze sáčku. Nalepený tam jsou asi jenom... Tady začne někdo brousit. Ale já si říkám, jestli jako... Mě to za to stojí kvůli jednomu semínku, se tady s tím takhle mrdlat. Ale asi jo. Zrovna to bude to semínko, který bude chtít vyklíčit, že? Jedno vypadlo. Takže tady nejsou už nalepený žádný. Buď to někam vypadly, anebo tam ani nebyly. Uděláme žlábek. Tak už jsem na to chtěl ťápnout a uvědomil jsem si, že už tam nějaký ten výsev je. Krása. Dobojováno. Zabaleno. Zavřeno, vyseto. Tak přátelé, teď to dám do vitríny a vůbec to ani nebudu nějak rosit. Já si myslím, že to naseje ty semínka, když tak tu vlhkost to mechu. Je to zalitý tou destilovanou vodou. Té dešťovky se teď bojím, protože venku je prostě pil a ono to pak plesnivý a hníje a já nevím, kvasí a nevím co ještě. Takže používám teď na ty výsevy destilovanou vodu. Ten rašeliník je... Nechci říkat sterilní, ale on prošel nějakou teplnou úpravu. Já jsem si to googlil a nejsem z toho tedy jako kdyby moc chytrý, ale je prostě nějak teplně upravený a nemůže z něho tedy jako kdyby vzejít nový mech. To je rozdíl mezi tím, když si nasušíte svůj mech a koupíte ten lisovaný. Z toho lisovaného by teoreticky asi nic nemělo být z toho konkrétního, co mám teda já. Takže takhle to dám do vitríny. Mám to asi 15 cm pod těma ledkama, takže na to jako kdyby to světlo celkem peče. A do měsíce by ty semínka měly vyklíčit. Většina těch jihoamerických rosnatek fakt vyklíčí rychle. Jo, já jsem udělal kravinu, já jsem to prostě...
Ty vole, teď jsem si všiml, že jsem udělal fakt totální hloupost. Takhle to mělo být? Ne, nemělo. No, já jsem udělal to, že jsem vysel tu Hirty Calyx k té tomentóze. Odělal jsem si prostě ten žlábek. A teď už ho tam asi dávat nebudu. Budu prostě muset počkat, až to vyleze. Takže v rozčílení jsem prostě udělal takovouhle fatální, amatérskou, zásadní chybu. Jsem na sebe teď trochu naštvaný, asi nevím, co udělám. Asi skočím z okna teďko. Takže přátelé, takhle se to dělat teda nemá, ale pokud chcete, tak zkuste experimentovat s tím sušeným rašelníkem, s tím lisovaným, a já s tím zatím mám teda dobrý zkušenosti na té výsevy. A no, pokud se vám video líbilo, tak určitě dejte like, dejte odběr a já se těším na viděnou příště.